Už jste někdy zažili, že vás někdo veřejně totálně shodil? Třeba nějakou blbou hláškou nebo vtipem, po kterém jste se cítili jako úplní luseři a měli jste chuť se propadnout pod zem. Jak takové situace zvládnout s nadhledem, ale přitom si zachovat respekt? A jak si vybudovat respekt u těch, co vás neustále podceňují nebo ignorují? V tomhle videu se podíváme na pár psychologických triků, které vám pomůžou zvládnout tyhle nepříjemné momenty tak, že odejdete s hlavou vzhůru a s respektem od ostatních. Zůstaňte s námi až do konce, protože prozradíme top strategie, jak si udržet klid a sebevědomí, když vás někdo veřejně zesměšnil. Proč se to vůbec děje? Někdy ten nedostatek respektu není o tom, že by vás někdo vyloženě nesnášel, ale spíš o tom, že někteří lidi jsou prostě oportunisti. Snaží se na vás vyšplhat, aby se sami cítili líp a vidí vás jako nástroj, jak se ukázat. Tohle chování je dost běžné, ať už v partě kámošů nebo v práci, kde někdo chce stoupat po kariérním žebříčku tím, že vás shodí. Abyste se nestali terčem, je mega důležité si hned od začátku nastavit hranice a ukázat, že si vážíte sami sebe. Ale co to vlastně znamená získat respekt? Nejde o toho někomu vynucovat, ale spíš o to, aby vás nikdo nemohl jen tak využít nebo podcenit. Někdy je potřeba se od toxických lidí nebo prostředí úplně odříznout. Ale ideálně se naučíte, jak tyhle situace zvládat, než to začne být drama. Pojďme na pár praktických tipů, jak si poradit, když vás někdo schazuje, ať už v partě, v práci nebo třeba v rodině. A nezapomeňte nás podpořit lajkem a odběrem, ať vám neutečou další užitečné tipy. Bod 1. První dojem je klíčový. Jak se poprvé ukážete, tak vás lidi budou brát. Když někoho poprvé potkáte, vždycky se postavte a podajte si ruku. Sedět dál je fail, protože to druhému dává pocit, že je nad vámi, a to i podvědomě. A hlavně se nedívejte na ruku, když se zdravíte, dejte oční kontakt. To ukazuje, že jste na stejné úrovni a máte sebevědomí. Takže příště, stůjte rovně a dívejte se do očí, jasný? Bod 2. Přerušení zvládněte s nadhledem. Když vás někdo přeruší uprostřed věty, zachovejte klid, podívejte se mu do očí a dejte mu takový ten pevný, ale ne agresivní pohled. Tím mu naznačíte, že to přerušení nebylo OK. Pak v klidu řekněte, můžu pokračovat? Nebo dokončím, kde jsem skončil. Tím nejen vyřešíte situaci, ale taky ukážete, že respekt je oboustranná věc. Většinou stačí ten oční kontakt, aby si dotyčný uvědomil, že přehnal a už vás nepřeruší. Klíč je zůstat v pohodě a sebevědomí. Váš vibe to řekne za vás. Bod 3. Ponižující vtipy? Zachovejte klid, pokračování. Když má někoho schodit. Dotyčný se většinou začne cítit blbě, že to musí říkat znovu. A reakce celé party se otočí spíš ve váš prospěch. Tímhle způsobem ten vtip totálně neutralizuje. Aniž byste působili, že jste naštvaní nebo se bráníte. Prostě to otočíte ve svůj prospěch a vyjdete z toho jako frajer. Bod 4. Provokace. Zaskoč je nečekanou reakcí. Když vás někdo zkouší vyprovokovat, nejlepší psychologická finta je úplně mu zbořit jeho plán tím, že změníte téma. Dejte mu odpověď nebo otázku, která s tím, o čem mluví, vůbec nesouvisí. Třeba, hele, neznáš tady nějakou dobrou kavárnu? Nebo, mám pocit, že jsem si dneska dal moc parfému, co myslíš? Tahle náhlá změna směru provokátora úplně vyhodí z rytmu. Ztratí flow a už neví, jak pokračovat. Jen si dejte pozor, aby to působilo přirozeně, jako byste to mysleli vážně, ne jako nějaký trik. Tím si situaci pěkně podržíte pod kontrolou. Bod 5. Víte, kdy je čas odejít. Jak jsme už říkali, nikdo vám nemusí automaticky dávat respekt, ale vy taky nemusíte snášet, když vás někdo neustále schazuje. Pokud vás někdo opakovaně ignoruje nebo vám ukazuje neúctu,
I když se snažíte držet hlavu vzhůru, je čas to ukončit a odejít. Odejít není žádná prohra nebo slabost. Je to důkaz, že si vážíte sami sebe a nenecháte se jen tak šikanovat. Jak se říká, líp být respektovaná absence, než podceňovaná přítomnost. Když odejdete, posíláte jasný signál. Zasloužím si respekt a na méně se nehodlám spokojit. Rádi bychom slyšeli, co si o tom myslíte. Už jste někdy byli v podobné situaci? Jak jste to zvládli? Hoďte své zážitky a názory do komentářů. Fakt nás to zajímá. A nezapomeňte nás podpořit lajkem a odběrem, ať vám neutečou další videa. Díky, že jste s námi a vidíme se u dalšího.